Čau Vojta, oceňuju, že LGBT plus komunita je u tebe vítaná a že se nadále netají svou potlačenou vice... Čet, okej, okay, dobré jo, čet, jsem extrémně tolerantní vůči homosexuálům, neznamená, ty vole, že automaticky prostě mám chuť na chlapskou prdelku. Navíc, Chris Evans je ženatej a Jake Gyllenhaal teď v létě byl se svojí přítelkyní po dlouhý době viděn.